Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector a vítejte konečně u pořadu 22 minut. Minut je diskuzní pořad, ve kterém já, Matěj Dubský, jednatel celé společnosti Absolute Card Collector SRO, odpovídám na vaše otázky a povídáme si o sběratelství. A měli jsme vlastně delší pauzu mezi těmi díly, kdy jsem se snažil to dělat každý měsíc a měli jsme problémy s kamerou a chtěl jsem vše natočit na novou kameru Sony Z2.1, kterou teďka používám. Já jsem s ní zatím hodně spokojený. Mohli jste vidět vlastně nový pořad Top 5 karet, který si zatím na YouTube vede velice dobře a byl jsem spokojený i s obrazem a vlastně i kdyby se záběrem na mě. A udělal jsem dobře, že jsem počkal a natočíme 22 minut na tuto kameru, protože zpětně jsem se díval na některé díly a nejsem z toho moc nadšený, takže jsem rád, že za tenhle posun. A musel jsem projít i nějaké dotazy, které jsem od vás měl. A dnešními tématy budou řadové karty, a Upper Deck, E-Pack a NFT karty. Takže takový pohled jenom, nebudu to nějak dopodrobně rozebírat, a většinou spíš odpovím na vaše dotazy a doplním to o nějaké informace. Takže se na to vrhneme. Jako první dotaz poslal uživatel Dave Cards, nebo Dave Cards, nevím, jestli to čtu, ale myslím, že to bude Dave. A napsal tam i pěkné poděkování za to, co děláme, a nechci to tady kdyby opakovat a chvástat se, nicméně moc za to děkuji a udělám Daveovi takovou zpětnou vazbu, protože Dave také natáčí videa a používá sociální sítě, takže vám to nazdílím na obrazovce a i pod videem můžete se na něj mrknout. A jeho otázka zní, jaký vztah máš k řadovým kartám a myslíš, že postupem času to bude ohrožený a vyhynulý druh? Můj vztah k řadovým kartám bude takový postupný vývoj, protože jsem si prošel těmi fázemi jako počáteční sběratel, když jsem měl opravdu radost úplně z každé řadovky přes někoho, kdo otvírá trochu častěji, až teďka, kdy otvíráme fakt hodně, nebo hodně spíš těch karet, co tu máme opravdu hodně, a když už pak jsou třeba Upper Deck Series a vidím, že tady od každého hráče máme 50 řadovek a nevíme, co s nimi, tak se ten pohled malinko změnil, ale není to tak, že bych jako řadovým kartám nefandil, spíš naopak. Ale nemám úplně rád ten trend třeba Black Diamondů a tady těchto sérií, kdy ty řadové karty úplně tam jako vymizely. Jako třeba Black Diamondy jsou nádherné karty samotné. Zase beru, že ta řadová karta je tam třeba limitovaná a taková silnější a je vzácná, ale měl jsem rád starší Black Diamondy. Co se týče tady těchto series, to je asi náš jediný problém series a hodně platinumek teďka máme, že už to prostě oficiálně dáváme bokem a nevystavujeme úplně všechny karty, protože jsme tím vlastně zahltili nabídku na webu a i naše vlastně skladové možnosti, takže chystáme nějaké balíčky pro děti nebo něco, co budeme rozdávat, tady sihle vlastně karet navíc, jo, nevyhazujeme určitě ne. Nějaký program vlastně, kdy zapojit děti do sbírání máme vlastně vyřazené karty kvůli stavu, ty bychom chtěli vlastně darovat všem a bude to takový balíček, kde samozřejmě budou i lepší karty trošičku vyřazené a bude tam vlastně nějaké povídání o tom, co je sběratelství a že ty karty jsou jako vyřazený z toho stavu a pokud by toho potenciálního sběratele mladého zajímalo sběratelství víc, tak se může vlastně přihlásit na základě odkazu, který bude vlastně v tom balíčku a mohl by získat kdyby skutečný balíček vlastně řadových karet nebo nějakých karet, které jsou ve 100% stavu. Vím, že nechci úplně jako zase házet ty 100% řadovky mezi děti, které by to potom strčili do kapsy nebo vystřihovali nebo tak, na to bych chtěl použít ty poškozené karty a ty vlastně, co máme v 100% stavu, bychom chtěli potom darovat těm, kteří projeví zájem o sběratelství. Takže uvidíme, jak to celé bude. A nicméně vraťme se k té otázce. Já doufám, že řadové karty vyhynulý druh nebudou a našel bych nějaký kompromis právě mezi těmi series a mezi těmi úplně třeba high-end sériemi. Kdyby v series místo 8 karet bylo 5, myslím v balíčku, tak by se nikdo nezlobil. Jo? Myslím, že by to bylo jako fajn, naopak zase více řadových karet v těch dražších sériích, já nevím, jako Trilogy a podobně, to by taky nebylo na škodu. Jo? Takže nějak to vyrovnat, protože třeba těch series, pak ještě občas MVP a tady toho už je jako hodně
Ale když se podíváte zpětně, tak vlastně řadovky ze sérií no, od Panini se třeba teďka špatně schání, tak uvidíme, tak to bude. Ale ta produkce, jak se navýšila, tak těch series je opravdu mnoho. Když se podíváme zase, kdyby z obchodního hlediska na ten trh s řadovými kartami, tak my jich prodáváme opravdu hodně. Takže já je vyhazovat nechci, naopak jako je, se snažím získat kromě těch series jakékoliv jiné řadové karty. A protože se jich prodává dosti, to byl vlastně kdyby cíl absolutu, protože těch karet, co mě leželo a sběratelům, co leželo prostě ve skříni a mysleli si, že to nikdy nikdo nebude chtít, bylo obrovské množství a teď já vidím vlastně při expedici každý týden, a jaké karty mi projdou rukou a že to jsou sběratelé. Jo, a furt se bavíme o nějaké skupině 2000 uživatelů u nás na webu, což je furt malá skupina a ty řadové karty jdou na odbyt hodně. Je spoustu sběratelů, setů, týmu a právě tím způsobem, jak jsme se vydali, že jsme maximálně snížili náklady a nároky na prodej řadových karet, tak se tyhle karty dostanou mezi lidi, jo, protože opravdu o ně zájem je. Já úplně nechci zase směrovat tím směrem, aby jsme vypadali, že prodáváme jenom řadové karty, prodáváme opravdu jako všechno. A i ty další karty, ale ty řadové karty jdou. A kolikrát vlastně Absolut vybudoval to, že právě když si otevřete třeba Series 2, dřív to bylo, já nevím, jak to máte vy, ale jsem to měl tak, že když jsem otevřel box, tak jsem prodal vlastně 3 až 5 lepších karet a zbytek mi zůstal. S tím, že jsem si myslel, že to neprodám a vrátila se mi, já nevím, čtvrtina, třetina investice, kdyby do toho boxu nebo investice. Já jsem to samozřejmě otvíral pro zábavu, ale zase nechcete jako, zase pokud se vám vrátí nějaké peníze zpět, tak můžete si koupit další box. Jo, když to vlastně s Absolutem jsme se dostali nad půlku a kolikrát u těch sérií, kde je těch karet více, když ne třeba tak kdyby hodnotných, ale jich tam více, včetně těch řadových karet, tak se ta investice vrátí právě skoro celá kolikrát. Jo, pokud chytnete ještě třeba lepší, já nevím, series z nějakých pár lepších Young Guns, tak se ta investice vrátí celá. Jo, my, co jsme otvírali vlastně, teď už casey neotvíráme právě kvůli tomu, že na přeprodej chodí hodně karet, ale dříve jsme od třeba series 2 2020, 2021 jsme otevřeli celý case a tam vlastně zisk, kdyby zpětný z toho, no, tam se nám vlastně vrátila ta investice do toho. Já nepočítám teďka tu práci, to byla kdyby navíc to natáčení a prodej, ale vlastně to, co ten case stál, tak se nám jako vrátilo z prodejů a to jsme tam neměli nic, jak kdyby, nechci říct pořádný, žádný jak kdyby mega hit, jo. Byl tam prostě jednou Kaprizov, jednou Štysle, ty Young Guns lepší tam byly po jedné. A stejně se ta investice vrátila a třetinu z toho tvořily řadové karty. Takže ten zájem o ty řadové karty je a pokud vlastně my naskladníme něco staršího, třeba právě nějaký ty paniny nebo úplně 90-kový karty, které se velice špatně schání v dobrým stavu, tak je o ně obrovský zájem. No a to my ty řadové karty máme vlastně od 6 korun nahoru, spíš víc, jo, protože když dám karty levně, tak někdo vybere po více kusech, navíc třeba na předprodej vlastně ten prodávající zaplatí 4 koruny nám a vlastně 2 koruny jdou mu, takže pro ty řadové karty se to tolik nevyplatí, protože tam musí být nějaký minimum, který pokryje vlastně to naše zpracování. Ale to je zase šance pro vás jako sběratel, jako prodejce, že můžete, já nevím, prodávat za 4, někteří prodávají karty, co jich je hodně, za 3 koruny, jen aby se toho zbavili, no tak to udělá nějakou stovku a můžete za to zase něco koupit. Takže ten zájem tady je, takže úplně vyhnulý druh to nevidím a doufám, že se to udrží co nejdéle. Navážu na to dotazem od Tomáše Matysky, tak jako zkrátka. Mě by zajímalo, když se začal uvažovat nad projektem, jaký je ACC a jak dlouho trvalo, než se od prvního nápadu prodali na ACC první karty. Trvalo to dlouho, já to nebudu rozvádět, právě jak jsem tam psal, myslím, že už jsem to někde uváděl, nicméně vrátil bych se k té myšlence právě prodeje těch levnějších kusových karet, kdy vlastně to máte doma a teď jako ta komunikace, což vlastně teďka kdyby funguje přes Messenger, tak dříve bylo třeba přes fora, byla pro mě strašně zdlouhavá, až otravná, nechci to říct úplně jako hanlivě, ale prostě někdo se vás zeptal, jaký jste tam měli karty, já nevím, řeknu nafoť mi, já nevím, Rangers, a nafotil jste Rangers, on tam zaškrtl, já nevím, 5 karet a mezi tím se mi 2 prodali, řeknu, no, příklad, 2 prodali, tak jsem psal, takže tam byly 3 a nemáš ještě nějaký Rangers, tak dofotíte zbytek Rangers, z toho si vybere
dvě a pak vám ten člověk třeba řekne, že se mu to kvůli poště nevyplatí nebo že se mu to nezdá a odstoupí od toho, abyste vlastně strávili, já nevím, hodinu a dvě s nějakým focením a nahráváním obrázku na internet a podobně. Teď je to třeba rychlejší jako s mobilama, ale i tak ten proces je prostě zbytečný. A takže tam nějak vznikl na ten nápad vlastně omezit tu komunikaci, ale jako nebavit se se sběrateli, ale zjednodušit to. Tady jsou prostě karty, které mám. I s cenama, vyber si, a mám jistotu, že tu kartu nemám vystavenou jinde, jakmile se prodá, tak už ji nemůžu prodat nikomu jinému, protože automaticky zmizí z té nabídky. Takže takhle to nějak vzniklo, pak samozřejmě propojení s tou poptávkou, kdy vlastně, když vybíráte ty base sety, různé sety, tak si ty karty dáte do poptávky. Když si dáte do poptávky, někdo ji přidá, tak vám přijde oznámení, takže to je úplně jako super. A právě tady ty levnější karty se tím projí. Takže to byla ta myšlenka a myslím si, že to dosti pomáhá i těm řadovým kartám vlastně to udržet a vlastně zrychlit ten koloběh toho, že vy si koupíte balíček anebo box a prodáte ty karty lidem, co to potřebují, co je schání ty karty, vyděláte tolik, abyste si mohli přispět třeba na další box. Takže zrychlíte to nakupování a tu svoji zábavu a zkrátíte tu svoji práci. To je vlastně taková základní myšlenka. Takže tady k řadovým kartám a teď se podíváme na dvě takové, kdyby chci říct, platformy, které právě třeba tady ten problém s tím množstvím řadových karet malinko odbourávají, nevím, jestli je to úplně ten správný směr. Podíváme se na Upper Deck IPEC jako na první, což je vlastně elektronické otvírání balíčku, když jsem to poprvé slyšel, nebo dlouho jsem k tomu byl skeptický. Jo, jako asi většina lidí prostě řeknete, že to chcete mít v rukách, což chcete otvírat ten balíček, ten adrenalin, jestli tam něco může být. A projekt IPEC je platforma, kde vlastně můžete otvírat balíčky, kdyby elektronicky, kde vidíte, jak se ten balíček jako rozbalí a vyskáčou vám z toho karty. Není to ono, ale určitě to má něco do sebe. Můžete tam právě nakupovat různé série, které vychází i na IPECu. Už několikrát jsme zmiňovali, že to není úplně dobré pro ceny karet. Vidíte pak ty ceny, jak rapidně klesnou po vydání karet na IPECu. Oni pak jdou na checkout my cards, si můžete koupit a tím, že je tam strašně moc, tak jsou vlastně za nějakých 30 centů. Nebo pokud se bavíme o těch levnějších hráčích. A co vlastně Upper Deck IPEC odbourává, jsou právě řadové karty v series. Vy vlastně si otevřete balíček a můžete si přesunout, poslat fyzicky pouze, jak kdyby ten hit z toho balíčku, já nevím, Canvasku, Young Guns a nebo tak. A řadové karty jsou tam vlastně jak kdyby v jiné barvě a jsou pouze jak kdyby digitální, takže ty si poslat nemůžete, ono by se to ani nevyplatilo. Takže tohle z toho se jak kdyby odbourává a tam pak jako existuje varianta, můžete vyměňovat na tom IPECu s dalšími lidmi a můžete sbírat jak kdyby tyhle digitální řadové karty, když jich posbíráte, myslím, 10 nebo 100, tak vlastně to směníte jak kdyby za tu silver foil a pak zase nazbíráte určité množství těch silver foil a získáte tu speckled, takovou víc třpytivou, co jsou ty speciální IPECové parálky, ty jsou u nás taky k vidění, protože lidé si to vlastně, ti co otvírají na IPECu, si to k nám nechávají posílat, což jako je to do té duhy, je to zajímavé. Neříkám, že tenhle styl je úplně špatný, ale já nejsem toho moc fanda, hlavně spíš z toho, že to vlastně snižuje tu cenu za prvé těch karet a za druhé to, o čem jsem mluvil, že minimálně třetinu a někdy i víc z toho, co vlastně zaplatíte za ten box, se vám u nás třeba prodejem těch řadových karet vrátí, jo, pokud jste rychlí nebo pokud to jsou vzácnější nebo karty, kterých tam není zatím hodně. A co se vám vrátí, když to na tom IPECu se vám to nevrátí a vlastně je tam jenom kdyby ten risk, že vytáhnete dobrou kartu, dobrou Young Guns a podobně. Takže tam vlastně ta vaše návratnost tam závisí na tom hitu, takže ta šance, že se vám něco vrátí, je o dost menší, než kdybyste otvírali ten fyzický box a prodávali řadové karty. Ale chápu, že někdo to nechce řešit jak kdyby poštou, nechce se vlastně jak kdyby drbat s těmi řadovými kartami. A takže obojí má něco do sebe. Já moc na IPECu teda neotvírám, protože většinou mám smůlu tam něco otevřít, ale otevřel jsem nějaké balíčky, můžeme se vlastně mrknout a jak to vypadá, nechám to běžet vlastně během toho, co budu povídat, zase jsem nic jako nevytáhl, takže už jsem jako aj ztratil zájem tam něco otvírat. A můžete tam každý den si otevřít vlastně kdyby takový free balíček, kde právě jsou tyhle řadové karty a když si jich nazbíráte hodně nebo povyměňujete, tak můžete získat vlastně tu paralelku, je to spíš na takové hraní. Ale jsou tam pak samozřejmě i lepší série, jo, co je otázkou, co vlastně s klukama řešíme, že máte jedničkové karty a kdo rozhoduje o tom vlastně, které budou fyzicky dány do boxu a které budou vlastně na IPECu, jak to funguje, jestli se ty karty vytisknou všechny a rozdělí se to.
a ty, co zůstanou, i kdyby jim zůstanou v ruce, tak půjdou do výpeku. Těžko říct. No. A není to špatný směr, ale bavili jsme se několikrát, úplně ideální by bylo mít speciální IPKový série, který by se dali otevřít jenom takhle elektronicky. Otázka, jestli by o to byl zájem, protože spoustu lidí by pak šlo s tím směrem, že tyhle IPKový série je nezajímají a chcou jen ty, co si můžou reálně otevřít. Těžko říct. Já jsem vám to chtěl hlavně představit, pokud byste pak chtěli nějaký speciální návod, jak to přesně funguje, tak vám asi moc neporadím, protože já tam moc nechodím. Ale chtěl jsem vám spíš představit to, co to dělá vlastně s cenami karet a to, co to dělá, jak oni tam přistupují k řadovým kartám. Druhá platforma, která to celé ještě posunulo trošku dál, blíž digitálnímu světu a lidé jsou k tomu ještě více skeptický, co se týče těch takových tradičních sběratelů, tak jsou NFT karty. NFT je vlastně nezaměnitelný token a je to taková kryptoměna, skoro dalo by se říct, já nevím, jestli jste na to už narazili, určitě jste slyšeli o Bitcoinu a NFT to posunulo trošku zase někam jinam směrem, jak kdyby k nějakému umění nebo vlastnictví, kdy vy vlastně koupíte třeba nějaký obraz nebo právě kartu a koupíte ji pouze v digitální podobě a jste vlastně pouze jak kdyby jí majitel jediný, jo? Něco, jak kdybyste se zapsali nevím, do katastru nebo majitel vozidla, že prostě je tam kdyby takový blockchain, takový seznam vlastníka toho karty a vy se tam zapíšete. A právě Panini na svých stránkách nabízí možnost nákupu tady těch NFT balíčků. Tyto jsou karty právě vydány speciálně pouze digitálně a jsou to třeba jako jsou to Prism a Mozaik, tady ty série, co můžete znát, i ten design je dosti podobný těm skutečným kartám, ale tu kartu vy vlastně v ruce fyzicky mít nikdy nemůžete. Určitě vás slyším, že jaký to má jako význam a mít kartu, kterou nikdy mít nemůžete. Něco na tom je, já bych nechtěl být úplně jako neotevřený tady tímhle novým myšlenkám a myslím si, že to jako to tradiční sběratelství nahradit nemůže, ale je to v něčem zajímavé, stejně tak jak je IPK, tak tohle mi třeba přijde zajímavé, nicméně taky úplně tomu nevěřím a úplně bych se do toho nepouštěl po hlavě. Ale chtěl jsem vám to nějak představit, vyzkoušel jsem si, moc se mi nechtělo, ale vyzkoušel jsem si otevřít tři balíčky Mozaik fotbalové, klasicky ten náš fotbal a La Liga to byla, takže španělská liga. A na obraze se zatím vlastně uvidíte, jak to vypadá. Co se mi na tom líbí, i když ty karty mít fyzicky v ruce nemůžete, tak mají jak kdyby tu přidanou digitální hodnotu v tom, že to má vlastně efekt a nějakou animaci přímo na těch stránkách, že vidíte, že to pozadí se třeba malinko mění, nebo tam probíhá ten efekt, kdyby se s tím hýbali jako v ruce. To se mi líbí, to je ta přidaná hodnota, i když je to furt digitální, a tak tohle je třeba zajímavý, že to nějak jako zpestřili. A zpěstřili, podařilo se mi vytáhnout vlastně 25-kový limit, 10-kový limit a ty nevím, jaký byl ten třetí. A ta 10-ková karta mi stále zůstala, úplně s ním jako nikam nespěchám. A toho Erika Lamelu, ten byl myslím ze Sevilla, tak toho jsem prodal. Tam můžete vlastně ty karty hned prodávat. Takže toho jsem prodal za nějakých $18 a pak tu jednu kartu vlastně za $4, takže $22. Ty balíčky mě stály 10 dolarů, takže vlastně mě to stálo $8 a zůstalo mi spoustu jak kdyby těch řadových karet, co tam jsou a jsou tam mezi tím i roky karty, pak oni vlastně na Panini přímo tam a nabízejí, dělají nějaké challenge, kdy vlastně třeba vyzbíráte nějaký set a dostanete jako lepší kartu. A takže se třeba vyplatí uchovat ty karty a sledovat ty challenge a když prostě je challenge, kde je potřeba kartu, kterou máte, ta dřív stála jako $2. A tak můžete za to získat víc peněz. Takže mě to stalo, vlastně když to vezmu nějakých $8 a karty tam ještě mám, ale hlavně, vlastně Panini se snaží nalákat tady na tuhle platformu a dostal jsem vlastně bonusem balíček Prism NFL amerického fotbalu, který jsem také začal více teďka sledovat, teďka aktuálně mě nejvíce baví NFL karty. A jeden jsem si teda otevřel, zase to běží na obrazovce. No a co tam nebylo? Jednička draftu Trevor Lawrence na roky kartě Blue Camo do 199, takže super, úplně snad jako jedna z top karet, která se dá vytáhnout.
A nicméně, ty limity berte s rezervou, když pak porovnáte ceny skutečných karet a těch limitů v těch NFT aukcích, tak ty ceny jsou zatím nižší a asi by to taky mělo zůstat, ale uvidíme. A můžete tam vytáhnout desítkové limity, právě a jedničkové limity také. Jo, není to furt ono, ale je to zajímavé. No a ten Trevor Lawrence vlastně furt je nadějný hráč jedničké draftu 2001, myslím, z Jacksonville, takže tu kartu si nechám, protože jsem mi vlastně ten balíček dostal a prodával se až za $75. A teďka ta cena byla nějakých 30, ty poslední prodeje, $30 i tak, vlastně by se mi ta investice vlastně do těch NFT balíčků vrátila, ale myslím si, že podobným způsobem, to se ani nezmínil, funguje vlastně IP, kdy na začátku, mně se to teda nestalo, jo, na mě to neskoušeli, protože asi já věděli, ale přijde mi, že vlastně, když otvíráte poprvé něco, tak se vás snaží nalákat, kdyby, jo, mám za to, že je to ovlivněné, prostě furt vidím tu možnost, že digitálně jste schopni ovlivnit, co kdo dostane, když to fyzicky ne. Nebo doufejme, že ne. Budu rád, když tomu tak nebude, ale jsem v tom trošku skeptičtější. A že vlastně, že otvíráte poprvé, tak se vás snaží nalákat, dají vám lepší kartu, abyste vlastně utratili víc peněz a koupili další a jim se ty peníze vrátili. Nicméně já teda vytáhnu tohle Lorence, to si schovám, myslím si, že to je kdyby dobrá investice, nic mě to nestálo, nebo dejme tomu $8. A uvidíme třeba za rok, za dva, může se k tomu, určitě se k tomu vrátím. Pokud by se tam něco dělo, tak sledujte mé sociální sítě, začal jsem být teďka vlastně více aktivní, můžete to vidět na webu a dávám příběhy na Instagramu a na svém facebookovém profilu, to sdílím, takový pohled do zákulisí toho, co teď dělám, co se všechno chystá, protože těch videí a karet je tolik, že to nestíhám si vlastně ani připravovat pro ten YouTube. Pokud by vás více zajímala problematika celého NFT, jak ten trh funguje, úplně nejsem k tomu jako úplně nakloněný, pokud by to krachlo, a nevím, co bude s kartama, ale to pokud by krachlo trh, tak nevím ani, co bude s fyzickými kartami. Takže nikdy nevíte, může to být zajímavá investice, úplně bych se k tomu neobracel zády. A vždycky já třeba to beru tak, že pro mě dobrý vědět, jak to funguje minimálně. A vyzkoušet si to, a než to začnu někdyby kritizovat, že to není správný. Samozřejmě klasický sběratelství nebo to otvírání těch boxů je prostě podle mě furt nejzábavnější, ale tyhle platformy jsou něčím zajímavé. Takže to bylo takové rychlé zhrnutí, můžeme třeba v potom diskuzi to rozvinout více. Já bych se taky na to rád více zaměřil, pokud by vás to zajímalo. Tím bychom zhrnuli dnešní téma, já tady mám ještě tři takové rychlé dotazy od vás, za které moc děkuji, budu rád za další dotazy v komentářích. A mám tu teda tři dotazy, my se na ně podíváme. Aneška Krauzová se ptá, co plánuješ na oslavu 2000 uživatelů na webu? Plánuju akci k Ultraflare Gold 95-96, taková nostalgická série, no, takže mám tady asi, dejme tomu, nemám celý set, tak jak tomu třeba bylo u Metal Universe, ale mám jich celkem dost asi 50 až 100 gold medailon v superovém stavu, ty, co budou v malinko horším stavu, tak poznačíme nebo nafotíme a půjdou všechny do aukce, bude to akce, akorát si ho nechám právě asi od 1. října, kdy tak nějak se vrací ta sezóna. Myslel jsem si, že těch 2000 uživatelů nám tam skočí až po prázdninách a vyskočilo to už vlastně během naší dovolené, takže ani jsme to nestihli pořádně zveřejnit, udělat tomu reklamu, že máme teda 2000 uživatelů a já jsem za to strašně rád, ale aspoň vidíte, že to vlastně ani nestíháme, jak to bylo rychlý, jo, že nás to zaskočilo, ale tu akci jsem nechtěl dělat stejně přes prázdniny. Jako web jede, prodává se víceméně furt stejně malinký úbytek, tohle to je třeba jako dobrý signál z naší strany, že se prodává i přes prázdniny, ale ta aktivita si myslím, že bude větší, až bude sezóna, takže to vlastně tu akci spustíme trošku později a bude k tomu i nějaká grafika. Takže taková bude akce k 2000 uživatelům. Nela Balášová, mám na tebe otázku, bude nějaký sraz tvých fanoušků? Mých fanoušků, to zní dobře. Třeba, že bychom mezi sebou vyměňovali, jestli ano, kdy. Bude sraz sběratelů, první vlastně už byl jednou, byl takový menší kvůli opatřením. A druhý bude teďka na podzim, což aby jsme se zase toho nedočkali, ale bude to 1. října, už jsem to zmiňoval vlastně v pořadu Top 5 karet. A bude to 1. října opět v Šumperku. A je to tím, že jsem jezdí čím dál více lidí, my nemám úplně jako kdyby potřebu jezdit někam do Prahy nebo dál. Lidé prostě za námi dojedou, já vím, že to není, že jsme tady na kraji, ale lidi si čas udělají. A vlastně to spojí s tím, že sem přivezou karty, my jsme schopni vlastně si to pěkně nachystat tady a oni přivezou třeba karty na přeprodej a podobně. Stejně tak bych chtěl udělat, že se tam bude vyměňovat.
A jak jsem říkal o těch řadových kartách, které máme mraky, máme spoustu, já nevím, použitých těch plouderů, folií, použitých slívů a všechno to schovávám do takových balíčků a chtěl bych udělat něco jako, třeba Dave nemá rád, když tomu říkám bleší trh, ale něco takového, kdy vlastně vy přijdete na tu akci a naberete si za nějakou symbolickou částku opravdu řadovky, toploudery, folie, alba starší. Oni nejsou úplně starý, jako v dezolátním stavu, vidím kolikrát v aukcích prodávat horší věci, ale my vlastně používáme všechno nové, nové slivy, nové toploudery a to, co nám třeba chodí, lidi to nechcou, tak je skoro jak nový, ale prodávat to nechci. Takže tady tenhle materiál tam chceme všechen vystavit a dát tam vlastně kdyby pokladničku na nějakou symbolickou cenu, která by byla pak použita třeba na nějaký box nebo něco. No, takže tohle všechno tam bude vybrat, stejně tak se tam bude dát měnit a vlastně na posledním starostu jsme představovali, každý dovezl top karty ze své sbírky, bylo tam takové, jak kdyby taková přehlídka, jo, což třeba na burzách nebývá. Bych chtěl udělat. Nicméně k tomuto srazu, jen si zapište datum 1. října 2022, ale podrobné informace vlastně budou do konce tohoto týdne, kdy my ještě vlastně zajišťujeme prostory tam, kde to bylo. Bohužel je plno, nebo nám to ani tak jako přesně nevyhovuje, tak hledáme trošku jiné prostory, uvidíme, jak to bude finančně náročné a taky záleží, jestli by kolik dorazí uživatelů. Takže pokud byste věděli, že opravdu chcete přijet a budete moct, dejte nám vědět, ať jsme schopni nachystat třeba větší kapacitu a podobně. A poslední dotaz je od Hockey Channel. Rád bych se zeptal, jestli chystáte kamennou prodejnu. Kamennou prodejnu zatím nechystáme, ani by to třeba jako nedávalo pro nás takový smysl tím, že jsme zaprvé dál, ale něco vymyšleného mám a spíš než prodejnu, tak to bude takové posezení, abych chtěl něco, kde vlastně můžete přijít, ne sehrávat v kartách, ale přijít a i karty tam budou samozřejmě, jo, otevřít si nějaký balíček a posedět, pokecat o kartách, dát si kafe, na něco se mrknout, spíš jo, tam budou prostě křeslo, gauč, nějaký stolečky, televize bude tam hrát, jo, něco takové bych chtěl. A takže to je ode mě vše, no já doufám, že se vám dnešní pořad líbil, ani nechci vidět, jestli to je 22 minut nebo ne, je to spíš takový symbolický název. A máme samozřejmě soutěž, tenhle měsíc ještě soutěžím pouze v úvozovkách, pouze o Blaster SP 2020-2021, kdy stačí vlastně napsat odpověď do komentářů a dneska to nebude odpověď, ale bude to zase otázka, takže jakoukoliv sběratelskou otázku, nebo jestli chcete i osobní, ale úplně bych se do toho nepouštěl, a jakoukoliv otázku napište vlastně do komentáře a já si podle toho nachystám další díl 22 minut. A teďka s větší četností, protože s touhle kamerou si myslím, že je to fajn a ty videa mají největší sledovanost, jo, takže zeptejte se mě na cokoliv ze sběratelství a já si podle toho nachystám téma přibližně na příští díl a budu vám v něm odpovídat. To je tedy ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, nezapomeňte dát odběr, to je pro nás to nejdůležitější. A stejně tak ještě stále běží vlastně soutěž o rookie kartu Conora McDavida, pokud stihneme do toho srazu právě a mít 1000 odběratelů na YouTube, tak vylosuju vlastně rookie kartu Platinum v hodnotě 2500 korun mezi jednoho z těch 1000 odběratelů. Takže tak, mějte se krásně, ahoj!